tomhle draftu budu brát pouze ty nejlepší hráče a formy, které kdy byly v FC24. Budu se tak snažit poskládat naprosto nejlepší draft na celém světě. A teď vám vysvětlím jak. Mým cílem je, aby ten draft vypadal nějak takto. Totálně přepáleně. Dneska totiž budu moc brát pouze hráče, kteří mají větší rating než 94. Pokud žádný tam nebude, tak si musím vzít ten nejhorší pick, který tam bude. Zaplatíme tedy 15 000 těch celicinních coinů a jdeme poskladat ten nejlepší draft na světě pouze z nejlepších hráčů. Žádné nižší ratingy než 94 neberem, budu si muset prostě vzít to nejhorší. Pak samozřejmě dáme zápas, ale my si teď vybereme formaci a zkusil bych třeba 4-5-1 útočná, tak pojďme na to. První pick, bohužel tady nemáme žádnou 94 a lepší kartu, tak si musíme vzít ten nejhorší rating, nejhorší hodnocení, což je tady Saka a Lamela, takže si bohužel musíme vzít Saku. Začátek není vůbec dobrý, ale to nevadí, snad tam popárají nějaké totální přepaly. Druhý pick, máme tady Mohameda Salaha 94 rating anebo Haalanda. Já bych se momentálně přikláněl k tomu Salahovi. Zde je podmínka splněna. Takže beru teda Mohameda Salaha. Dobře, první hráč, který splňuje podmínku, pojďme dál. No a nazdar. 97 Pele, tak to si mile rád nabídnu popravdě. No zatím tyto dva píky vypadají docela obstojně. Jdeme na druhé SLZ-ko, které máme v týmu. A tady je 98 Lučelzo. Reálně my tady skládáme pomalu rekord, mě trošku přijde. Zatím tato trojice je rekordová, vám musím říct, protože rekord draftu je momentálně 96 rating. Ale o ten nám momentálně ani moc nejde. Pokračujeme levým záložníkem, kde máme 96 Saint-Maximin Ondemiko. Oh, ježiš, jsem tady zakašlal, jsem mi zatočil hlavu normálně, mám tady 30 stupňů, ale Saint-Maximin mě rozpálil na... Bože, ten draft je zatím dobrý! Začínám se opravdu soustředit, protože to vypadá velmi našaveně. Dobře, tady bohužel musíme mít nejhorší rating, což je 78 Luis Milla. Dal bych si Milu? Ne, nedal. Teď budu následovat stoperská čtverice, která to může kompletně zrujnovat, anebo pozvihnout do nebes. Bohužel, tady žádnou 94 plus rating nemáme, tak musíme vzít Sessegnona, který má pouze 75. Přesuneme se na pravou obranu, kde se skrývá, opět žádná 94 hodnocená karta, tudíž musíme vzít 79 Raul jako nejhorší kartotéku. No to je škoda tady těchto shitpiků, nevadí, hoši, pojďme. Stoperská dvojice, začínáme prvním hráčem a opět musíme vzít ten nejhorší rating, no tak to je škoda, Köhler by hrab vzal nahned, ale nevadí. Vezmeme tedy Gabriela, který má pouze 86 a můžeme jít pomaličku na druhého stopera, kde máme aspoň 94 Rüdigera z Realu Madrid. OK, to si moc nechám líbit. Dobře, jako útok je grandiozní, obraná záloha pokulhává. Jdeme na golmana, golmana bych potřeboval fakt jako dobrého, 93 má 96-kový oblak. A tak to jsem měl štěstíčko, jako poslední hráčů golmana. Dobře. Vypadá to docela obstojně momentálně a máme momentálně 92 hodnocení týmu a 27 souhrů. Na tom jde rozhodně pracovat. Zbývá nám ale lavička náhradníku, která nám to může totálně vystřelit z trenek. Tak uvidíme. Tak pojďme na to, první náhradník a to bude určitě golman. Bohužel musíme vzít nejhorší rating Berger. Ta Berger, omlouvám se. Pokračujeme dál, 93 Carlos Alberto. Je bohužel málo, ty vole, tak toto bolí, toto strašně bolí. A musíme vzít Kevina Rodriguez. Tak jo. Hoši, proč tady padá stále tolik golďáků? 93 je opět málo! Hoši, já se obávám, že reálně, kdybychom tento draft skladali normálně, tak by to teoreticky mohlo být rekord, ale jako... Toto by byl fakt jakože šíleně dobrý draft. Nevadí, hoši, pokračujeme dál! 94 Mateus Nunez anebo Fred. Radši to Nunez, protože hraje Premier League, kdežto Fred hraje pouze tureckou ligu. Takže Mateus Nunez, kterého dáme hezky tady na střed zálohy. Jo, jako vylepšilo to perfektně a čím víc pikujem, tím více obávám. A vrci, vole. No a to musíme dát na hrotového útočníka 32. Poště, já vám reálně říkám. Já vám normálně, a počkej na PZ-ko, možná na toho Salaha tady. Já vám říkám, kdybychom tento draft brali normálně a nebral bych ty nejhorší ratingy, tak to normálně
rekordní drafty, vole. Já jsem takový blbec, nevadí, hoši, dal jsem si tady nějaký cíl, tak ho splníme. Tady můžeme vzít Sancha, Millera a Gonzálese, kamoli, já reálně. No vezem Gonzálese tady, bráško, protože ho dáme tady napravo. Ten je šílený, ten draft je normálně totálně šílený. Pokud se nám podaří najít ta obrana linea, tak toto je normálně rekordní draft, ale já jsem takový blbec. Hoši, já jsem normálně, já se snažím poskladat ten rekord už snad 50 draftů a já si to zničím na tomto videu reálně, ne, hoši, třeba se poštěstí a začne to tam padat, no, začalo to tam padat, kámo, 97 krajev, tak to jde někam normálně, ale já ho nemůžu dát do základu, tudíž já tady vezmu Machada, který se mě hodí daleko víc do ratingu, šílené, hoši, to je šílené, ten draft by byl prostě rekordní, nevadí, hoši, nedá se svítit, rekord dáme někdy jinde, máme tady Bachu, kterou vezmeme na jeločko taktéž. Hoši, to mě mrzí. Nevadí, pojďme. Ještě stejně nám nepadl pořádný stoper. Tady bohužel musíme vzít ten nejhorší rating. Takže vezmeme 77-míčkového Aldafsariho. A máme poslední tři piky, kámo. Máme poslední tři piky. Tak pojďme na to. A opět je tady totální shit pick. No tak nevadí. Nandy Shimie, kámo. Shimie. Předposlední pík tohoto nádherného draftu. 92 kafučka nemůžeme vzít. Opět tady nepadla 94, takže opět nejnižší rating. A poslední pík prvního draftu bude opět nejhorší rating. Jako na to, že jsme museli brát tam fakt jako brutálně nejhorší ratingy. Ten draft je šílený, kámo. Ten draft je šílený, protože my jsme mohli tam vzít toho Cafu a Carlose Alberta, že jo? Kdyby jsme mohli aj toho stopera jednoho. Protože vám říkám, že to byl rekordní draft. Já vám říkám, že tady bychom dali normálně 96 rating toho týmu. Jak vidíte, momentálně máme 92 a to jenom kvůli té lavičce, protože je fakt jakože šíleně špatná ratingově. Tak toto je velká škoda. Ale s tímto si rád zahraju, protože Gonzalez má 5 star skilly. Pelé má 5 star skilly. Alan San Maximin má 5 star skilly. Takže věřím, že roztočkujeme úplně jakoukoliv soupeře, co potkáme. Jdeme na to. Tak se pojďme podívat, koho máme jako prvního soupeře. A tady to vypadá, ty vole, obrana záloha jako průměrná, útok hodně dobrý. Hoši, ale to zvládneme, jdeme ho seřezat. Lo Celso, Argentina. Lo Celso, jo, on to chytul. Ty vole, tak to mě docela dobře vykdákal. No ale máme tady přímáček a Pele, podívejte na ty staty. Ne, Lo Celso má lepší staty. Dámy a pánové. Já vám nechci říkat. Tato je Lo Celso, to není gól, cože? Tak to jsem překvapen. González dává na Lo Celso. Lo Celso sprintuje. Dáme tady na kámo Mohameda Pelého. Mohamed Pele, El Tornada, Ruth Kulik, kámo. Čílej, to je škoda toto, Pelečko! Lo Celso dává na Pelého, dámy a pánové, zkusíme takto rainbow flick a pum, Pelého! No to nebylo dobré. Podívej, Havertz dává na Pelého, který je úplně volný. Mohamed Pele! On se tak nemenuje! Já vím, ještě máme, ne, co dělám, kámo, klid, poděj, na Havrce, ne, to není na Havrce, Nunez, dáš tady, kámo, výborně, to je stále Pelé, dáš takto a BOOM, ty vole, to musí být góly. San Maximin dává na Kaje Havrce, teď se dívejte, jo, potopíme ho, naznačíš, furt naznačuješ, kámo, naznačuješ, naznačíš tady, boom. To si děláš srandu! Co to nedal? Jsme povodili jich 10krát normálně! San Maximine! On si zahrál na El Sharavio na ten jeho legendární záběr, jak to tak Ne, nezahrál, kamo. Ne, nezahrál. Kai Havertz dává na Pelého, nádherně si to prošel! Mohamed... Cože offside? Ne! Pelečko, teď ano, González, hoši, pojďme ho konečně sejmout, dáš tady nazdar, kámo. Kai Havertz naznačíš tady, jdeš tady, ale technicky zadní, co? Zase to chytla! Ano, patička má Pele, 90+1, je to přesně on, nakonec, tento zápas krásně vítězíme. My co? My si jdeme ale poskládat ještě druhý draft. Uvidíme, jestli tentokrát se nám podaří celá základní jedenáctka poskládat na 94+ rating. Zkusíme 4-3-3 bez rotu a doufám, že to dáme. První pick ovšem musíme brát to nejhorší, což je tady Polisimo Dybalu. Pokračujeme levým křídlem, kde opět musíme vzít Baba Židé. Třeba se nám ale poštěstí na pravé straně v útoku a tady se nám to vůbec nepoštěstí, takže vezmeme Prince. Jak vidíte, tento útoční trojlístek je na tom velmi dobře zatím.
Takže doufám, že to nepokazíme ve středu zálohy a tady je bohužel 93, ale my potřebujeme aspoň 94. Hoši, vezmeme Freda. Dámy a pánové, já bych opravdu chtěl celou kompletní jedenáctku poskládat 94 plus rating, jestli to jde. Pojďme, pokračujeme na druhé EZ-ko. A tady máme 95, že jo, nevéze. OK, konečně bereme nějakou kartu podle sebe. No, na SDZ-ku by to mohlo být podobné teoreticky, akorát že vůbec. Takže musíme vzít Emre Cana. No, jak to bude vypadat v té obrané linii? Tady naštěstí na levé obraně máme Suaza, který má 94. OK, ten minulý draft byl zatím na tom daleko, ale daleko lépe. Středobrany, šedivý plesivý baresí! Jdeme na pravé ezočko a tady se bude skrývat 96 Lakumi nebo 95 Vázquez. No tak vezmem Lakumiho. Dobře, tak obrana, jako tak obrana čtveřice bude asi hodně převařená. 97, Jesus fucking na vás. V 50 letech ještě hraje fotbal. Hoši, tak jako ta obrana čtyřka. Hoši, my každý pick byl lepší a lepší. 94, pak 95, pak 96 a to 97. Takže dobrá, teoreticky půjde 98. Půjde ta 94 Irc, za mě stále dobré. A základ tohoto týmu má 92 hodnocení a 16 souhru. Na souhře musíme zapracovat, ovšem defenzivní linea je šíleně dobrá. Začínáme náhradním golmanem a máme tady 95 Alissona, dobře, a to bude i vylepšení Chem, no tak Chem vůbec nevylepší, ale rating aspoň trošku ano. V náhradnících budeme ale ještě chvilku pokračovat. Máme tady na výběr Žirmu anebo Frankovského, kteří splňují naši podmínky. No a vezme zatím Frankovského, ovšem jako my ho tam do základu nedáme, protože bychom si pohoršili, takže ho necháme na lavce, ale dobře, to jsem docela překvapený. Kafučko, ale opět je to hráč, kterého bohužel do základu nedáme, ale vezmeme si ho. Škoda, my bychom potřebovali takovéto útočníky a záložníky v takových ratingách. A byli 94, jediná karta, kterou si můžeme vzít. A vezmeme ho místo Freda? Jo, najednou máme 25 souhru, takže vylepšení. Hoši, hoši, 96 Karoly, ale tady je Guili, Žuili, nevím, jak se čte, tak to nahned vezmem, ty vole, to vypadá dobře. Dámy a pánové, stačí tři pozice, 94 plus rating a bude mít kompletně celý tým 94 plus. Hoši, to je ale dobré, to si myslím, že máme dobře rozšlápnuté. Tři karty potřebujeme a máme docela dost ještě piku, tak pojďme na to. Dva poslední náhradníci a pak jdeme... Antonio Di Natale! Kamarádi! Ty vole, už jenom dva. Stačí nahradit tady Freda a Baba Žide. Pojďme na to, to je dobré, toto vypadá dobře. Akorát tady musíme si totální shit pick, takže vezmeme 75, Moleira. A jak vidíte, máme ještě 5 hráčů v rezervách na výběr. Tak pojďme na to! Toto vypadá na šíleně dobrý draft, 94 Ezučko. Počkej, jo, máme tady dvě na výběr. Di Mariu můžem vzít, anebo Golovina. No a já vedu Golovina, protože co? Golovina můžu dát na LKčko. Ty vole, hoši, ty vole! To je fakt dobrý draft, to je fakt dobrý draft tady toto, dámy a pánové. Pojďme dál, 4 piky do konce. 98 Jarzinho, tak to je dobrý, normálně, tak to je šíleně. Tak to je šíleně dobré, on může hrát dokonce LKčko. No tak to jdi normálně dom, to jdi normálně dom. 3 piky a musíme nahradit Freda. 3 piky a potřebujeme SDZ-ko. No tak tady máme bohužel shit pick, nejhorší rating je Diak Haby. Dobrož, bratře, předposlední pick dnešního večera. 78 Frank Garcia, poslední pik, narvi to tam, puškáš. Kámo, jako vezmem tě, puškáš, jako nebudu tebe strouhat na struhadle, ale bohužel do základu nepůjdeš. Vemte si, že i když jsme museli vzít snad 7 nejhorších ratingů, tak stejně máme 94 hodnocení týmu. To je dost možné, že zase by bylo možné tady poskládat rekord, ovšem celý tým až na jednu pozici má větší rating než 94, což je naprosto nádhera. Pojďme si zase zkusit udělat nějaké borcovinky. Naším soupeřem je manšaft, který je docela dobrý. Jarzinho, dámy a pánové, toto je kdo? Toto je fucking Jar. Oh, jo, to je škoda! Boom, boom, tiki, fucking taka, boom, Jarzinho, boom, hudba, hrála, dámy a pánové! Zašlo to tiki takou, a pak co? Vykombáno, počkej, co? Vykoupáno, týpek to livnul, takže jdeme do druhého kola rovnou. Bum, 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 Jar, zi, ňo, ou, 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 dva sebe, sekačky, dáš tady, pravda. Tak jo, tak děkuju. Antonio Natale, nebudem čekat, roši, co, pravá horní, bum,
1-0 vedem. Tak jo, Guri má úplně volnou stranu. Podívej, nazdar, díky za ten zkus, bráško, protože jsi tady docela otevřel. Naznačíš tady, dáš bolorol, ale tady je asi vykoupaný. Teď přetáhneš, tak to nebylo vůbec přetažené a tam byla ta chyba. Borec to z nějakou důvodu lívnul a já mám zase výhru. Já nechci nic říkat, já se s takovou dostanu do finále draftu normálně. Jdeme na třetí kolo. Třetí, pardon. To byl pěkný pas, uznávám, pěkný gól, dobře. Guili, nazdar. Dáš takto. Kam šel, vole? Kam šel s tím golmanem? Pančičkou vychutnáno, 1-1. Horeček kope přímý kop. To jsem zvědavý na Andrea Pirlu. Pěkný přímák, musím uznat. Borec vede 2-1. Tady máme Lionela Messiho. Lionel Messi. No a tady moje ob... 3-1, hoši. Borec je fakt dobrý. Doufám, že se mi dejko líbil, dejte určitě like a odběr a budu si živit nějakého dalšího. Čau, čau.